Pokud jste si pořídili koloběžku, velmi pravděpodobně budete řešit i možnosti její přepravy autem někam na dovolenou. No a my jsme za vás vyzkoušeli oblíbené nosiče Tule, abychom vyzkoušeli jejich možnosti a zjistili, který model je na přepravu koloběžek nejvhodnější. A vyzkoušeli jsme za vás jak nosiče na tažné zařízení, tak nosiče na střechu vozidla. Koloběžky mají různou konstrukci a geometrii rámů a proto neexistuje zcela univerzální rada, který model nosiče vybrat. Sami jsme vyzkoušeli koloběžky Jedu, krusis, Kickbike, Kostka a Sixteen. Jako univerzálnější nám z testování vyšly nosiče natažné zařízení. U střešních nosičů jsme často narazili na problém, že s čelistí držáku se nedokáže dostat do vhodné pozice pro uchycení rámové trubky koloběžky. Nosiče natažné zařízení mají upínací čelisti z boku a mají větší variabilitu v jejich umístění na rámu nosiče, takže snáze najdete vhodnou pozici pro uchycení kolobky. Pro přepravu koloběžek jsou vhodnější nosiče s co nejrovnější nakládací lištou. Čím větší je prohnutí nosníku, tím větší je riziko, že bude kolidovat s nášlapem koloběžky, kterou pak bezpečně neuchytíte. Nášlapem by totiž ležela na liště a jedno kolo, které potřebujete upnout bezpečnostními řemínky, by bylo pořád ve vzduchu, což pro přepravu není bezpečné. Z tohoto pohledu jsme objevili zajímavou alternativu, kterou je nosič na páté dveře automobilu. Ten má nakládací lišty úplně rovné a poradí si tak s každou koloběžkou. Navíc má upínací čelisti z boku, takže snadno uchytíte různé rámy koloběžek. Jeho nevýhodou ale je, že se bohužel nedá připevnit na všechny typy a značky aut. Z nosičů na tažné zařízení se nám nejvíc osvědčila novinka Thule Velospace 917. Má téměř rovné nosníky a kromě koloběžky Crucis Urban s velmi nízkým nášlapem si poradila se všemi koloběžkami. Omezením nosiče jsou ale jen dvě pozice pro kola. Druhou velmi dobře použitelnou alternativou natažné zařízení je nosič Tule Euroclassic G6929, který nabízí už tři pozice pro kola. Díky tomu, že je nosník protažený po celé délce jen u vnější pozice, umožňuje na předních dvou převážet i koloběžky s trochu nižším nášlapem, protože nosník uprostřed vůbec nepřekáží. I na vnější pozici jsme ale bez problému upevnili koloběžky s vyšším nášlapem, jako jsou Jedu nebo Sixteen. Nepříliš vhodný na přepravu koloběžek je skládací nosič Tule EasyFold 931, který zvládá jen koloběžky s vyšším nášlapem, jako je například jedů. U ostatních nášlap drhnul o základnu nosiče. Přesto se ale na tomto skládacím malém nosiči některé koloběžky přepravit dají. Kvůli vysokému prohnutí nosníků je pak na přepravu koloběžek zcela nevhodný model nosiče Thule Velocompact. Ze střešních nosičů jsme testovali modely Thule ProRide 598 a Freeride 532. Bohužel tento typ nosičů měl s koloběžkami opravdu velké problémy a k jejich přepravě bychom je s ohledem na komfort a hlavně bezpečnost nedoporučili. U modelu ProRide 598 má rameno s upínací čelistí problém projít kolem předního kola a dostat se k rámové trubce. Podařilo se nám uchytit jen koloběžku kostka Tourmax, ale manipulace byla poměrně složitá. Ani model Freeride 532 neumožňuje dostatek prostoru, aby přední kolo prošlo upevňovacími rameny a upínací mechanismus dosáhl na rámovou trubku.